Tak jsme dojeli. Zaber tu tabuli. Tabuli, ne. A to, jak je hnusně tady. Tak úsměv. S prstem v nose. Tady jsou můstky v Planici. Kolem toho jsme jeli, ne? A tam už je to, tam je asi ta Itálie už. Planická zora tady měla být někde tady. Tam. A tam je ten hřeben, co jsme ráno jeli, ten přechod. Jo? To vyfot měl tady takhle zhora. Tady pode mnou. A tady ten kopec, to je Mojstrovka, kde jsme byli minule. Příprava jídla před Triglavem. A tam se to bude kuchtít. Masenko. A s láskou to tam nakládá. Jo, čestný, já jsem si říkal, že tam si ten čestný. Práce rukou. Tak spalo se dobře. Tak, z malého Triglavu na Triglav. Už? Jo, tak říkej něco. Tak. Vyleli jsme, bylo to v pohodě a takhle se mi otáčí nos nahoru. Jo. To mi to schválně nepůjde, co? Jistíme. A jedem dolů. No. Já ukážu, proč se jistíme, jo? Ukáž. Protože tady je kopec, nebo jakože nic. Tady taky nic. A na té druhé straně je taky nějaký Krásný opad. díra. Akorát je to krásně tu navrchá. Sníh. A tamhle vlastně jde se pomaličku po těch lanech. Tam bude trošku zase výšlap a potom bude my půjdeme tam. A furt, každá pauza, furt hulí, chlastá. Není pravda. Když je pravda, že teď jsme dali takový Krásný kousek. krásný kousek. To není on, to je jenom nic. Naprosto neškodný. No a za hodinku snad budeme dole, u vody.
stanice Velkovýkrmna.